prostě já to dám. Tam dalšího vyrázkáme kluci z hor a dneska jsme tady další v tom Libomovém skateparku. A dneska budu si, že tady tu velkou to, ve Vrchlabí jsme. Budu si, že tady tu velkou rampu a jedu hned na to. Jop. Tady si dám 180. Si vyjedu. A já tady třeba neskusím nějak ještě to lip. A tak to lip tady fakt nedám. Tady. Tady zkusím to botal lip. Skoro. A já to budu trénovat. A až to budu dávat, tak se vám ozvu. Jdu tady jako serku. Yes. Hezky. Yes. Já se ještě budu učit ten double tail whip. Oh, skoro. A ho dáme. Tam. Ne, nedal jsem ho, ale dneska se budu snažit ho dát, protože já už jsem to double dal, dám to pořád ještě jednou. A teď jsem ho nedal, ale teď jim se ho dal, ale teď zkusím ho ještě. Já se tam, dal jsem ho, promiň. Yes. Je tam. Děru, ještě zkusím ten double tail whip. Ne, já už to nedávám, mě strašně ty gripy už mám podcené, protože už tady jako jedním chvilku, ale dělám tady celkem fakt těžké triky. Takže já to ještě budu trénovat a až to budu dávat jakože fakt hodně, tak se vám ozvu. Začal malinko dávat, tak ještě tady uvidíte jeden záběr. A jako za chvilku vyjde speciál, tady to zrovna jede nějaký skateboardista, tak a jedu na to. Ah, skoro, já teď jdu to ještě zkusit rychle jednou, protože nevím jak, ale prostě já to dávám. No, já teď to nedávám, jsem to znovu zakřikl, takže ještě se to skoro. Já nevím, já se to GoPro asi z jiného toho, z jiné strany, protože aby to šlo vidět. Půjdu ještě jednou. Ne. Já tu. Teď to bude z jiné toho, z jiného pohledu. A jdu na to. Ne, nevá.